Co byste lidi dělali, kdybyste přišli do baru a viděli tam takhle krásně poodhalenou ženu? Někteří lidi by toho úplně totálně hned využili, že jo? Ani nebudu radši říkat možná jak. Zvlášť když se kouknu, že má dokonce i trošičku víc upyto. Ne lidi, já budu dneska takovej ten hodnej chlap a prostě týhletí ženský spíš pomůžu, než abych jí zbalil a no, udělal jí noc, na kterou asi nikdy nezapomene. Takový já prostě nejsem. Vítejte lidi u dalšího pokračování ze hry This Place One Part. Tuto hru jsme hráli právě minulý týden a právě jsme tam měli určitý levely, kde jsme museli pomáhat nějakým určitým lidem k něčemu. A bylo to vždycky dělané tím stylem právě, že vždycky jsme tam dali nějaký určitý věci a vždycky se něco stalo. No a dneska tady máme rovnou level 36, kde vlastně máme ženskou, která vypadá tak nějak takhle. Teda jako ne, že ne, nechci nic říkat, ale kdo by sakra se vydal takhle do baru. Zvlášť když by si dal ještě takovýhle víno, ty krásou, úplně totálně vidět, že je úplně totálně mimo. Já teda nevím, hlavně já do baru ani vůbec nechodím, ani třeba nějakou diskošku, nikdy jsem tam jako skoro nikdy nechodil. Sice jsem byl dvakrát na diskotéce, ale to se tady nepočítá. Nicméně my tady ženský musíme krásně pomoct, takže pojďme jí dát samozřejmě nějaký ten make-up. Sakra, on to tam nějak nejde. A dobrý. Teďko už vypadá daleko líp, když vlastně ona evidentně brečela, takže nevím, co se jí stalo. Vypadá teďko už daleko líp. Dáme jí samozřejmě i kavčo, aby třeba náhodou jako prostě opět totálně v pohodě jako vystřízlivila, že to by to muselo fungovat, kámo. Jo, počkej, kafe dám takhle jako místo tý prostě. Jo, kafe jsem dal takhle místo toho vína, chápu už. A samozřejmě musíme trošičku zapnout, aby samozřejmě nebyla tak poodhalená, takže nice a vytáhni to nahoru a je to v pohodě. Ta ženská prošla kompletní změnou. A takhle lidi budeme pomáhat zase samozřejmě všem možným lidem tady v této hře. Takže pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like. Minulý díl se vám líbil, takže proto tady máme dneska další pokračování. Samozřejmě nezapomeňte na odběr, budu za to moc rád a pojďme se vrhnout lidi do dalšího levelu. Máme teda evidentně najít asi nejspíš poklad nějaký tady v tomhle tom, kde musíme nejspíš asi tady přidat nějaký právě tyhle ty drahokamy tady do tohohle puzzlu a potom se nám to právě odemkne. Tak schválně, co se stane? Tom, tadadá, máme tady poklad. Pojďme se vrknout na další level, kde tady evidentně máme nějakýho zloděje, který chce prostě nějakýmu slušnému chlapovi, slušnému, já nevím, asi puberťákovi, protože má takový jako zvláštní malinkatý ručičky. Chce mu asi nejspíš něco ukrást, nicméně my musíme vyřešit to tak, že dáme mu krásně jehličku, nebo počkej, dáme mu, počkej, jak to mám sakra vyřešit, kámo, počkej. Hele, počkej, tady 10 jsem získal, teda dal jsem mu tam tu krásnou panenku, vypadá to, že to je voodoo panenka. A máme jí teda tu voodoo panenku napíchnout krásně rukou a tím evidentně tomu zlodějovi uděláme velký špatný. To je fakt jako reálně divný, jak má teda jako tyhle ty věci napíchlý v těch rukách, to je fakt jako zvláštní. Pojďme pokračovat radši dál. Máme prý vyhrát nějakou cenu. Evidentně to bude nějaká cena za farmaření, protože teda jako co jinýho, že jo? Takže tam dáme krabici, dáme tam rajče a to rajče napícháme nějakýma prostě antibiotikama, aby to bylo opět totálně šíleně velký. Takže schválně, jak to bude velký? Oh! Máme teda vyhranou cenu za největší rajče, jej! Další level máme tady teda takovýhle krásnýho, no prostě ještěráka, takovýhle krásná ještěrka a musíme tam dát té ještěrce samozřejmě nějaký to masíčko. Takže jí tam dáme masíčko, když je docela zvláštní, že teda nevím o tom, že by ještěrka žrala maso, ale okej. Okay. Maximálně třeba nějaký mankatý brouky, to ano, ale prostě kámo steak masa, to je divný. No a samozřejmě ten steak prý evidentně asi musíme tyjo tady dát ještě k tomu jako takovouhle krásný teploměr a musíme teda ten teploměr jako zvýšit, aby se to maso hezky udělalo. Tak to je fakt divný. Já jsem teda myslel, že on bude žádat to maso, ale oni udělali spíš to, aby to maso se jako schnilo a potom to přiláká ty mouchy, který on teda sežere. No je to je fakt na hlavu. Dobře, pojďme pokračovat dál. Máme tady nějakýho týpka, máme, jo pozor, my máme udělat jakoby pachatele. Máme právě udělat jakoby, máme udělat právě náčrt právě toho pachatele, který ho právě hledáme. Takže máme to asi udělat nějakýho mafiána, předpokládám. Ano, jo, a my ho zavřeme rovnou, takže easy. Teď tady mám nějakýho kytaristu a máme mu prostě udělat radost a máme jeho sen udělat prostě skutečností. Takže mu dáme samozřejmě lepší kytaru, on úplně, co to sakra je, najednou co se děje. A mu samozřejmě takovouhle krásnou nějakou bundu, která prostě z něj udělá úplně šílenýho rockera. A samozřejmě mikrofon, aby mohl pořádně to tady rozjet, ty krásou.
No, rozjel to teda fakt hodně šíleně. Pojďme pokračovat dál. Level 43, mám tady nějakýho kluka, který je evidentně na halloweenský koledě. Krásně tady chce dělat ten trick or treat, že jo? Jenže problém je, že ten kluk nemá žádný kostým na sobě, takže musím mu dát kostým, takhle krásně za ducha, to je to nejjednodušší, co může být. Musím mu samozřejmě nakreslit nějaký úsměv, takže, no úsměv, nějaký očička a dáme mu samozřejmě tuhle tu krásnou halloweenskou, no prostě takový kivlík, aby tam dostával prostě ty sladkosti, no to jsem měl na mysli. Paráda! Další level tady máme samozřejmě nějakýho týpka, který je evidentně u vánočního stromečku a má problém s tím, že teda evidentně mu asi nesvítí světýlka. Takže pojďme mu tam teda ty světýlka také dát. Musíme samozřejmě tyhle ty dráty nějak zalepit do sebe, protože to nechcete, aby vám to tam jiskřilo. A musíme tady dát samozřejmě nějakou zásuvku, aby se to dalo připojit. Nice. A funguje to, je nadšenej. Level 45 máme najít nějakou princeznu, což bude podle mě docela těžký, protože mám tady teda nějakýho zbrojnoše, mám tady nějakýho vlka, který mě chce sežrat. A zároveň tady máme zamčený dveře, takže nejdřív zbrojnoš, kámo, vem si tohleto, nebo počkej, možná, ne, počkej, pivo vlastně jde pro něj, já jsem dement, tady máš pivo, tady máš šunku a já si odemknu a jdeme dovnitř. Ježišmarja, co to je za princeznu? Teda ne, že ne, toho tu princeznu bych teda nechtěl, proto tady máme teda samozřejmě další level, nicméně, máme se prý podívat na nějaký film, takže na to potřebujeme DVDčko, potřebujeme to DVDčko tam teda samozřejmě jako takhle strčit, počkej, jo, tam DVDčko, nebo nejdřív zapnout telku, zapni televizi, takhle, jo, a teďko to DVDčko, možná, počkej, nebo to mám, já to mám si nejdřív zapnout, jasně, a, cože, kámo, co tam ta ženská dělala? Ona byla nejdřív dole, najednou kvůli tomuhle tomu těličku, jako ona vstala, jo. Já nechci vidět, co ona tam dole dělala. Máme tady další level, kde máme evidentně vypít kafe. Pojďme teda nalejt vodu tady do tohohle kávovaru. Dáme tam samozřejmě kávu a teďko už potřebujeme jenom hrníček. A máme tady krásný kafíčko po ránu. Takže ženská, vezme si kávu a to tě prostě pořádně nakopne. Další level je o tom, že máme zachránit lidi před virusem. Lidi, je to tady, máme tady koronavirus v této hře, to je úplně šílený. A samozřejmě, jak si proti tomu tu máme bránit? Vezmeme si samozřejmě takovouhle helmu, vezmeme si štít, což mi přijde, že je fakt jako divný, to mi přijde fakt divný, a jehlu, jo, a to mi jako pomůže, jo. Já nevím, no, štít mi asi moc nepomůže. Pojďme samozřejmě dál, máme tady nějakou takovouhle krásnou peněženku. VTF, mám ji prostě asi evidentně naplnit nějakýma penězmama, takže hele, dám tady samozřejmě kreditku, dám tady mobil, dobře, zajímavá tapeta, a dám mu tam samozřejmě penízky, jo, tak to už tě můžeme otevřít, penízky a je to hotový. Jo, ale najednou je, ta ženská je opět hrozně happy, že má hrozně jich peněz. Dá se mít tam jenom 2 coiny, takže nevím. Pojďme pokračovat dál, mám tady 2 slepice, nebo nejspíš asi nejspíš nějakého kohouta, ale musím mu tady dát samozřejmě peříčko. Takže, počkej, tohle je fakt divný, jak mám sakra udělat to, aby jako to peří tam měl všude, počkej, tak slez dolů, kámo, nebo, já osobně fakt teď nevím jako reálně, co mám dělat. Jo, pozor, ale mým questem je, že mám najít právě nějaký vajíčko. Takže tohle je fakt teďko trošičku divný, protože já osobně teda vůbec nevím, co mám dělat. Jo, mi to tady říká, že mám takhle roztáhnout ty pera, jasný, a on je s něho takový šílený kohout, teda, nechci říkat, ta slepice se z něho tak udělala, že má vydala to vajíčko, ještě to je fakt divný. Na 51. levelu tady máme nějaký spinner, ty krása, já tam mám dodat pro evidentně nějaký tady tyhle ty kosmonauty, takže pojďme to tam takhle krásně dodat a easy, spinner se nám krásně rozjel, takže ideál. Tak já se to hustý, jak se doma takhle točí, to vypadá dobře. To bys si třeba i koupil takový spinner, to vypadá velmi dobře. Ježišmara, kdo se kouká? No pojďme se podívat na to, co tady teďko bude mít. Takže, takhle a to fakt nechceš. To je fakt lidi trapas jak svin, teda abych se přiznal, když tam máte takovouhle jakože ženskou a on to ve finále chlap, ty krásno, tak to je hnus. Ježišmara, mám tady nějakýho týpka, který nemůže usnout a má prostě tetování s poníkem, jo, to si děláš legraci, ne? Dobře, tak dáme mu tady tu krásnou škrabošku, jo. A tady v tom snu bude tady samozřejmě počítat ovečky, který prostě budou přeskakovat. A nazdar, a už spí.
To je úplně totálně ideál. Tak pozor, máme tady teda slona, který mu je strašná zima, protože je evidentně v Antarktidě někde, jo. Takže já budu muset z něho dělat evidentně mamuta. Dáme mu kli, dáme mu srst a dáme mu samozřejmě jiný look prostě, protože aby vypadal prostě jak mamut. A ideál. Nějaký další týpek, který potřebuje se naučit plavat, takže jak to uděláme? Dáme mu samozřejmě nějakouhle koupací čepici a krásný prostě brýličky. Dáme mu tady nějakýhle krásný nafukovací ploutve, nebo kámo, jak se tomu říká, sakra. Rukávky, já jsem si nebyl úplně totálně jistý. No a samozřejmě mu dáme ještě takovouhle prostě gumu kolem pasu, aby prostě se naučil nějak plavat. Doufejme, že mu to půjde. Teď tady máme krásnou kočku, která evidentně chce prostě si nějak jako nabaštit pupek a chce mít nějakou tu rybičku. Takže jí musíme samozřejmě tadyhle ten prut upravit, aby samozřejmě vytáhla teda nějakou rybu. Takže jí tam dáme samozřejmě tuhletu věcičku a návnadu. Tak a teď to dolů a to jsem fakt nečekal, takovouhle obří rybu. Find the magic wand. Dobře, máme teda najít nějakou kouzelnou hůlku, to je docela divný. Takže, máme tady teda nějakou takovouhle rostlinu, tý dáme teda speciální věci a možná ji teda najdem. Jo, jí sežrala. No, aspoň, že jsme ji našli. Ježišmarja, panenka, lidi, máme nastrojit panenku, no pojďme ji nastrojit. Dáme jí šatičky, dáme jí takovýhle vlásky a takovýhle botičky, takže počkej, botky, máme to. Ježišmarja, to je divný, takováhle panenka, Kriste. Mám tady týpka, ze kterého máme udělat nějakého pořádného štramáka, takže mu dáme takovýhle brejle, dáme mu takovýhle kšandy, což je docela divný teda, a samozřejmě ho ostříháme, aby vypadal k světu. No, nechci nic říkat, ale stejně mu to asi nesluší, no nevím. 60. level, Ježiši Kriste lidi, co to tady zase máme? Můžete mi sakra vysvětlit, proč tady máme dneska samý prostě poodhalený ženský, to je hrozný? A máme tyhle ty ženský evidentně... Máme evidentně tyhletý holce pomoc v tom, aby prošla v testu. Teda jako nechci říkat, jako jestli chtěla projít v testu jenom pomocí toho, aby že bude mít takovýhle pořádný výstřih, tak... Jako na některých školách to funguje, ale no nevím no. Takže to uděláme jednoduše, vezmeme tady tohleto krásně přilepíme sem. Samozřejmě na to můžu něco napsat, nebo počkej, nebo to já si mám dát já na sebe, jasně, ok, tak konečně vypadá dobře. A co tady ta tuška, jako já sobě teda vůbec třeba jako nevím, co s tím jako je, počkej, možná jemu mám jako začmárat jako ty oči, nebo aby jako neviděl, víte, co mám na mysli. Hej, já fakt třeba jako teďko nevím vůbec, co s tou tuškou mám jako dělat, protože ta tuška jako prostě nikam nesedne, mně přijde, to je fakt jako divný. Ježišmarja, co to sakra můžu dělat, lidi? Kriste, co to, neříkej mi, že vás to může napsat na nohy. Ježiši Kriste, no tak ne, že ne, ale tohleto je fakt divný, jako. Vidím to jednu, že teď lidi dneska ukončíme, doufám, že vám videjko líbilo, pokud dáte like a... Když tak příště bychom mohli pokračovat zase v této hře, pokud byste samozřejmě o tom měli zájem. Takže samozřejmě hoďte like a uvidíme se když tak někdy příště u dalšího pokračování. Čus.